Takže ahoj, já vás zdravím, já se jmenuji Zero.cz a budu dělat videa ze her a tak nějaký challenge, takže se máte určitě na to těšit. Tohle v tomhle videu nic dělat nebudu, jen vám tady ukazuju si počítač, jinak jako v tomhle dělat videu nebudu, jenom takový uvítací díl, takový kratší, takže já doufám, že se nebudete koukat. Určitě se na tohle video koukáte, tak koukejte prosím vás dál a zase prosím dejte třeba like. Budu nahrávat většinou z těchto her, co tady mám. Tady Warcraft 3, Frozen, Minecraft, potom tady asi budu z FIFA 12 nebo z Eura 13 ještě nemám, nebo mám, ale na Xboxu. Potom Amnésku. Takže bych prosil, jestli si na mě třeba budete koukat, já bych byl opravdu šťastný. A doufám, že jo. Takže pro toto video ještě založil jsem si před chvílí právě ten channel na YouTube, řekl jsem si proč ne, hned jsem dal odběr, jsem největším, na který nejvíc koukám, samozřejmě Minecraft Box a Minecraft, takže na ty jsem musel dát prostě odběr. A doufám, že tohle útrací video se vám jako zalíbilo a řekli byste si, proč jako nějakého videa třeba bylo dobrý. Tak já doufám, že se vám budou líbit a že neodmínete. Takže já se zatím sami loučím a prosím, koukejte mi dál. Takže